Ještě hodně. Snad jo. Ale dneska je nejdelší den, protože dnes začalo astronomické léto a když začalo léto, to znamená, že den je nejdelší, nejkratší noc. Takže by mělo být vidět až někdy do 9:30. To doufám, že do 9:30 jezdit nebudem, to už bych chtěl být doma, ale každopádně dnes tedy nemusíme mít strach, že se nám setmí a jestli ještě budou narychlo montovat do bukyny světa. Tak, startujeme první jízdu, třetí série rozjížděk divize Buky 4x2 a dočánek Karel Hejna. Petra Bartoše, jestli se pamatujete, 9násobný mistr republiky, 4násobný mistr Evropy, tak toto je skutečně jeho bývalá barča, ta, s kterou ty tituly získal. Teď už to pochopitelně nemá ten motor, který tam měl Petr Bartoš. A není to 4kolka, ale 2kolka. Nahoře měl problémy Michal Šilpoch, který už to viděl tragicky, protože při té kolizi, kterou měl v první jízdě, zlomil tlumič. Takže Michal Šilpoch jede s půjčeným tlumičem, ale to vůbec nebrání tomu, aby nemohl bojovat o stupně nejvyšší vedoucí mistr, který zůstává do píči. Karel Hejna. No potom nakropení na tratě opravdu luská, to jsme tady viděli i minulý víkend. První už je Chris Němeček. Ještě jsem někde vynechal 703 Zdeňka Tauchmana. Takže Chris Němeček, Honza Engelbach, Zdeněk Tauchman, Karel Hejna. Připravena šachovnická vlajka, která ukončí tuto jízdu, první jízdu třetí série rozjížděk divize Buky 4x2. Chris Němeček. Honza Engelbach, Zdeněk Tauchman, Karel Hejna, Michal Šilpoch. David Klavan, Otakar Strnad.